Radomíra je také připravená. To znamená, že můžeme zahájit dnešní pohár. A pojďme podpořit Bílovice. A máme odstartováno. První závodníci dnes. Bílovická přípravka. Košík už je na svém místě. A už běžíme k těm terčům. Voda už nám jede, už je na rozdělovači. Proudaři, připravte se a teď už jenom ty terče zdolat. Trošičku zamířit. Voda se nám tam příští o ty terče, ale vpravo už máme ještě tenhle výterč, ještě nahoru, doprostřed a už máme dokončený útok, Košík zůstal. Vidím jenom bílé praporky a Bílovice dnes dokončují na pravém terči s časem 31:35 a na tom levém 40:18. Takže výsledný čas pro bílovickou přípravku dnes 40:18.